Dobrý den, dámy a pánové. Poslanecká sněmovna má na svém programu zítra odpoledne bod, který se týká i mezinárodní migrace. TOP 09 dnes na svém předsednictvu přijala usnesení, že zítra právě v rámci tohoto bodu navrhneme sněmovně přijmout usnesení, které se týká syrských sirotků. Chceme, aby vláda přijala do České republiky jako humanitární gesto jimi vybrané děti bez doprovodu, které jsou dnes v uprchlických táborech, ať už jsou to tábory v Řecku, Libanonu nebo Jordánsku. Myslíme si, že civilizovaná země by měla být schopna takovéhoto gesta, že určitě je v silách České republiky pomoci dětem, které jsou v nouzi, které jsou v tíživých podmínkách a že jsme povinni těmto lidem pomáhat. Myslím si, že je to opravdu symbolické gesto, že 50 dětí, které navrhujeme, aby byly přijaty, je něco, co je naší povinností a doufám, že takovéto usnesení většina poslanecké sněmovny podpoří. Děkuji, poprosím pana Jiřího Pospíšila. Dámy a pánové, i když teď vrcholí volební kampaň, tak poslanecká sněmovna má zde celou řadu návrhů zákonů, které dosud nebyly projednány. A nás mrzí, že zvláště ty návrhy zákonů, které předkládá opozice, nebudou reálně na této schůzi projednány. TOP 09 předložila celou řadu návrhů zákonů a my bychom chtěli, aby alespoň jeden, který považujeme za velmi důležitý, byl projednán v prvním čtení. Jak víte, my jsme připravili novelu trestního zákona, která má zpřísnit sankce za týrání zvířat. Byli bychom velmi rádi, aby tato novela, která v tuto chvíli má podporu 77 poslanců, byla projednána a případně schválena do konce roku, tak aby přísnější zákon mohl platit od ledna příštího roku. Proto budeme navrhovat, aby tato novela trestního zákona byla pevně zařazena a první čtení tak proběhlo ještě na této schůzi. Jsme dnes a denně svědky otřesných kauz týrání zvířat. Je proto třeba, aby tato novela byla co nejrychleji přijata a vstoupila v platnost a v účinnost. Děkuji. Poprosím pana Miroslava Kalouska. Děkuji za slovo, dámy a pánové. Dovolte ještě k tomu, co říkala paní poslankyně Adamová, abych se útrpně pousmál nad argumenty některých členů vlády, kteří říkají, že něco takového, jako přijmout syrské sirotky z uprchlických táborů, že to vlastně nejde a že žádný konkrétní návrh neleží na stole a k tomu je to doprovázeno tradičním skandováním, že od Bruselu si nenecháme nic diktovat. Já bych chtěl upozornit, že Velká Británie, která odchází z Evropské unie, tak ze zákona rozhodla o přijetí 350 těchto dětí. A Izrael, který není členem Evropské unie a tím pádem mu samozřejmě Brusel také nic nemůže diktovat, a je ze Sýrii ve válečném stavu, tak uděluje občanství stovce těchto dětí. Tady se nejedná o nic jiného, než o zásady humanismu, na kterých stojí každá slušná demokracie. A my chceme, aby jsme svojí politikou vůči těmto typům uprchlíků nedělali České republice ostudu před celým světem, tak jak to má v úmyslu pan předseda vlády Babiš. Jinak dovolte, abych vás informoval, že v minulém týdnu předložili poslanci TOP 09 další dva návrhy zákonů, z nichž první se týká zrušení zákazu prodejní doby v obchodech nad 200 metrů čtverečních. Ten zákaz se týká 7 z celkem 14 státních svátků s prodejem s pracovním volnem. Jsme přesvědčeni, že to omezuje podnikatele, obtěžuje lidi. Zkrátka se to nepovedlo a navrhujeme, aby tohle opatření bylo zrušeno. Druhý návrh se vypořádává s jedním z bodů, které máme na našem seznamu nesvobody, který omezuje něco tak zásadního, jako je domovní svoboda a právo na nedotknutelnost obydlí. Navrhujeme zrušit sankci za to, když někdo
nedovolí pustit úředníka do svého obydlí ke kontrole svého kotle. Upozorňuji na to, že pokud má být nařízena domovní prohlídka u někoho, kdo je podezřelý z velmi závažných trestných činů, jako je třeba vražda, tak takovou domovní prohlídku musí schválit nezávislý soud. V případě, že je někdo podezřelý, že topí pneumatikami, tak na to podle současné právní úpravy stačí úředníkova vůle, kde samozřejmě hrozí i zvůle, a domníváme se, že domovní svoboda nemůže být omezena z rozhodnutí úředníka. Pokud, tak tedy z rozhodnutí nezávislého soudu, ale z rozhodnutí správního úředníka v žádném případě ne. Takže to jsou dva návrhy, které jsme předložili minulý týden. Děkuji.